Sobota 9. května. Cip 9. Z moudrosti, minulosti, paměti a vzpomínek se zrodí něco nového. Myslete na to, že jsme v dualitě a nejde šmahem se zbavit něčeho, co nechceme, protože všechno sem nějak patří. Důležité je, abychom byli v systematické proměně a aby naše reakce na takzvané nežádoucí situace byly čím dál tím menší, lehčí a kratší. To, co v životě odmítáte, se vám bude stále vracet, dokud to nepřijmete a nezačnete na to reagovat jinak. Nezapomeňte, že podle kvantové fyziky, co pozorujete, to prospívá a vyvíjí se podle toho, jak to pozorujete. Takže věnujte pozornost tomu, co chcete, aby se pozitivně vyvíjelo. Den 9. nám dává jasné zaměření, rozhodnost, odvahu nebo práci se strachem, schopnost ukročit, uhnout, couvnout nebo vykročit. Je to číslo Marze, čistá devítka, takže pracujeme také s plánem duše, s planetou Chiron, s naším posláním. Devítka také nese velké city, patří k elementu vody, ale Mars patří k elementu ohně a války. Oheň a voda jsou dva živly, které k sobě patří a jsou základem života, když jsou v rovnováze. Ať se nám zítra podaří vykročit, a nebo právě couvnout z něčeho, co pro nás není prospěšné. Děkuji ti zítřejší dne za milá a radostná překvapení. Děkuji ti za posuny v tématech, které potřebuju řešit. Děkuji ti, moje sobotní já, že mi přinášíš radost, štěstí, lásku a zdraví. Děkuji vám, moje buňky, že vytváříte podporující prostředí. Děkuji ti, moje auro, že vytváříš podporující prostředí. Děkuji ti, moje duše, že vytváříš podporující prostředí. Vykračuji.